Ahoj, opět se volá Síť Octorze s dalším dílem ze hry World Box God Simulator a my tady máme před sebou už posledních, kolik to je? Pět jich je? Posledních pět původních? Raz, dva, tři, čtyři, pět? Pět původních říší, pět původních království, které zůstávají v tomto světě. Jak si můžete všimnout, tak je ten panel ovládací dole menší. To je způsobeno tím, že výváři na této hře usilovně pracují, což je super. Vydávají nový patche, nový updaty. Nejenom panel zmenšili, ale také přidali podporu Steamu. Steam Workshopu. Takže nyní World Box God Simulator, konečně, haleluja. To je, myslím, že velká věc pro tuhle hru. Podporuje na PC, na počítači Workshop, což znamená, že můžete stahovat úplně jednoduše nový mapy, úplně jednoduše případně nový módy, jestli tam je i podpora módů, uvidíme, nevím, jestli jsem to moc neprozkoumal, jsou tam rozhodně nový mapy, to každopádně. Pak přidali, opravili různé drobnosti, kterým ale se zas tak věnovat nebudeme. Já nevím, jestli přidali něco semhle, ale mám takový pocit teďka, ne, teď si to úplně pamatuju. To je jedno, každopádně tohle byly dvě největší změny. Jo, trošku ještě změnili, když načítáte hru, tak je to změněný ty otázky. Co by bylo dobrý, ale kdyby to UI, to uživatelské prostředí, šlo ovládat. A tady, bottom power size, hele, 110. Ono 110, jo, to by šlo. Asi, to je furt menší, než to bylo, ale dostatečně velký. Jedna věc je ale, že se zmenšili ten text vlevo, což zase není úplně potřeba. No každopádně pojďme se podívat, co dělají naše zbylé říše, naše zbylá království, jak si povedou, protože tu máme, hele, my to zrychlíme, protože tady tento svět se nachází v roce 353 od svého založení. A pozor, to byl jak mír, kdyby byl, ne, ono je bouřka vlastně, my máme zapnutý počasí, že jo. Jeho velkolepost král Otat z Royal Oadohil zemřel pod rukou na mne. Počkej, what? Jeho velkolepost král Tehila zemřel pod rukou na mne. Na mne zabil dva krále? Ne, ale mě to nepřesune na mneho. No to nevadí, to je královrach normálně na mne. Na mne je těžký královrach, zabil už dva krále, tak to je masakr, uvidíme, jestli nezabijá do třetího. Ale někde nám hoří, nebo co to je za zvuk? Tady zvukový efekty mi přijde, že se trošku asi zbláznili. Tady z téhle vzdálenosti slyším praskání jak ohně. Zvláštní, okej. Okay. Tady je obrovská bitva mezi Great Šucich a Royal Momon. Ti nám tady válčí spolu. To jsou efekty těch šípů, nebo co to je? Je to možný, ty bláho. To není moc dobrý. Bych chtěl upravit. A pozor, tady se vylodila obrovská armáda Great Šucich a zautočí to bude bitva normálně, jak když oni útočí po pár. To je jak v Bčkovým akčním filmu. Parouchů je sice 10, ale útočí na hrdinu po jednom, tak to není dobře. Velká bitva, masakr, Great Sushik nebo Royal Momon, kdo vyhraje? Vypadá to, že Royal Momon to nezvládl a prohrál. Great Šucich je v ofenzívě a útočí na území Great Momon. A tenhle zvuk je teda pěkně otravný. To je možná nějaký. To je možná nějaký. Co to je za zvuk, ty bláho? Jestli to je nějaký ten efekt toho počasí, či je to. A pozor, oh no. Tady se nám rozmnožili duchové. tady kostlivci a duchové. to jste pěkně pokákli. Tady tenhle ostrov je prokletej a teď všichni zahynete. Tak už to přestalo. To muselo být spíš nějaký. Ne, to nejsou šípy. Takže to musel být nějaký efekt počasí, tak to je pěkně otravný, to normálně mám z toho chutí to. A to je déšť, ne?
To je déšť. To vás to chutí to vypnout, ty bláho. To je pěkně otravný. Kde to je? Přírodní katastrofy, jdi do háje. Vypadni s tím. Nechci to poslouchat, to je, jak kdyby tyhle někdo uměl strašně rychle psát na psacím stroji. Ne, to nechci. No, nechci poslouchat. Dobrá, takže tady hoši, možná to zvládnou, jako ty národy jsou tak už pokročilí. No, i když 93, kolik měli, skoro 200 měli. Ty národy jsou tak pokročilí, že oni už mají silnou výzbroj a jsou schopni zabíjet ty duchy relativně rychle a mají i převahu, ale přicházejí o populaci a každá mrtvá populace se mění v ducha nebo kostlivce a ten zase vraždí další a jsou extra silní, takže to vypadá, zdá se, asi ne úplně ideálně. Tak jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že říše Uho nebyly rozděleny náhodou? Říše Uho tady zase sjednotila dvě vesnice. Royal Momon dokázal zastavit hordu z Great Šucich a ubránil se útokům a šel taky do protiofenzívy. Tady se to převaluje z jedné strany na druhou stranu. Vítěz je nejasný, nebo ani ten, kdo aktuálně vede. Jižní říže je sjednocena, bažiňáci jsou jednotní, dokonce i růžováci stále na svém požehnaném ostrově si vedou velmi dobře. Bažiňáci nevím, jestli kdy zažili nějaký útok, boj, nikdy nemuseli bránit svá území. A myslím, že jsou naprosto velmi v pohodě tady. Jižní říše, ta se musela potýkat s pár invazemi a občanskými válkami, ale jinak to je pohoda. A tahle hudba je příliš hlasitá. A růžováci ty přišli sice o dobytá... Wow, to je žlutá horda tady. Žlutá horda Royal Momonů útočí, sem tam se převalují jejich jednotky. Největší problém zatím zažívala říše Uho, která musela čelit mnoha občanským válkám. To je opravdu velmi nesourodná, nestabilní země, říše, království. A zdá se ale teďka, že tohle je v pohodě. Uvidíme, kdy se jim podaří spojit s The Ikir, nebo Icir královstvím. To samý tady bývalý ostrov Pekelňáků, no. Pekelňáci ty se rozpadli samozřejmě, tam už návrat možný není. Hele, uděláme to takhle, zrychlíme to ještě a uvidíme, co až tady hoří normálně. Tohle je těžká válka, tohle je velká válka. A pozor, další útok. Royal Momon jde do útoku. Lušišíci, palte, zapte všechny děti, já mám také pocit, že Great Šucich už nemá žádný vojáky, žádnou armádu. A tady se vylodili, co to je, růžováci se tu vylodili? A růžováci jsou co zač? Růžováci válčí. Růžováci přišli na pomoc Great Šucichu s obrovskou silou. A možná zautočí na... A počkej, tady se vyhlásil mír. Royal Momon pro jistotu uzavřel mír se všema. OK, tak to byl, to už se říká power move. Tedy silový tah takový, kdy Great Šucich povolal na pomoc své spojence růžováky, ty vylodili obrovskou armádu, Royal Momon se zalekl a radši uzavřel se všemi mír. Takže to je krásný, ovšem růžovákům to nestačilo, růžováci prostě chtějí válku, míří do války a vyhlásili válku Jižní říši společně s vládci džungle. Tak tady koukám, že nastalo nějaké elfí spojenectví. Elfí spojenci. Haló? Haló, bažina? Jste doma? Bažiňáci? Haló? Bažiňáci nejsou. Jižní říše pohltila bažiňáky. Což to je právě to asi, co se nelíbilo elfům, protože mít mezi sebou takhle mocného lidského vládce nebo takhle mocné lidské království to nemůžou dovolit, takže se spojili, aby Jižní říši zase trošku zhodili hřebínek, aby si nemysleli, že jsou nějací borci. Takže uvidíme, jak to tady jsou nějaké lodě výsadkové nejspíš. Armáda už zmizela. No Jižní říše, jako, ale nevím, no Jižní říše má armád dost a velký armád. Kolik má sílu? 147, to není za tolik úplně. Růžováci jsou na tom jak? 134 a 89 vládci džungle, no. Elitní jednotky vládců džungle. Ty jejich lučišníci, a pozor, tady je tam výsadek? Není tam výsadek, dobrá.
chvíli to vypadalo, že se tam zelenalo, ale ne. Tak to budeme sledovat tady, protože to je teďka nejzásadnější. Já si vždycky na chvilku král Jiří Říš je mrtev, tak to může vyvolat. Pozor! Vyvolalo to výsadek růžováků na ostrově, na bažinatém ostrově a ty postupují velmi efektivně, ovšem. Bažiňáci, respektive Jižní říše, mají ohnivé mágy, takže zapálili tyhle elfy. Uvidíme, jak se jim bude dařit, ale samozřejmě to nepostihlo. To postihlo pouze bojovníky na blízko, nepostihlo to lučištíky, kteří jsou vzadu a kosí všechno, co se hýbe. Ať už jsou to válečníci, muži, starci, ženy, děti, nebo dokonce i domácí zvířata. Dokonce jsem tam viděl i jednoho křečka, jak zabili. No, to nevím, jestli to není proti ženevské konvenci, ale i kdyby bylo, nevadí, v tomhle světě Ženeva není, tak je to v pohodě. Spojenecká armáda vládců džungle, zatímco růžováci zaútočili z jeho západu, západní pobřeží zaplavili hordy vládců džungle, změna prostředí je trošku zaskočila z džungle na pláž, ale nevadí, jsou stále velmi efektivní a vyvražďují populaci Jižní říše, se čím šípy stačí, střílí na vše, co připomíná někoho z jihu. Tady to vypadá velmi, velmi pozitivně, teda pro elfy samozřejmě moc pozitivně to nevypadá pro ty mrtvé a pro ty, co uhořili v těch zapálených dobech, ale každopádně pojďme to sledovat raději z pohledu elfů, no možná ne těch vládců džungle, protože ty jsou vypalováni taky. Máme tu takzvaný base trade, teda výměna bází, kdy sice Jižní říše přichází o svůj ostrov, ale ovšem nově nabitý ostrov, tak to jim možná za stolik nevadí. Vládci džungle ovšem přicházejí o svůj jediný ostrov. To je nemilé pro tyto lesní, respektive elfy obývající džungly. To by mohlo znamenat jejich konec. Jižní říše se nám trošku drolí taky, jednak přišli o, nebo přicházejí o tento bažinatý ostrov a jednak tato vesnice, jak se to jmenuje, Ehud, je to Ehud vesnice? Nebo Firo? Já nikdy nevím, ty bláho, jak se pojmenou ty tady takhle, to ne, to nechci, tohle z toho chci. Vesnice Firo raději zamávala bílou vlajkou, vyhlásila autonomii, odpojila se od Jižní říše, aby se nestala terčem útoku od elfů, ale teď pojďme pozorovat vládce džungle, protože ti vzhledem k tomu, že jejich armáda byla pryč, tak zřejmě přijdou o svůj ostrov. To uvidíme, mají tu armádu, ta se naloďuje a snaží se dostat asi pryč, aby co nejrychleji dorazila domů a obnovila pořádek na ostrově a snažila se zachránit, co mohla. Co zbytek světa? Zbytek světa opy hegemony sjednotilo pekelný ostrov. To jim přejeme samozřejmě, ale tady je důležitější. Tady je důležitější vývoj událostí. Vládci džungle jsou zpátky doma a nevěří svým očím. Polovina ostrova zničena, vypálena. Dvě třetiny, možná tři čtvrtiny obyvatel zabiti. Z této války rozhodně vyšli asi nejhůř vládci džungle. Naopak růžováci obsazují bažinu a získávají tak novou kolonii, která je relativně blízko, takže tam nebude penalizace za vzdálenost a to by mohlo velmi pomoci k udržení téhle kolonie, ale prvé budou muset asi nejspíš svést souboj s říší Úho, protože ta se rozhodla, že nově uvolněné území trošku zhnědne a bude univerzální omáčkou také v tomto světě a obsadila to, ale říše Úho má možná jiné problémy, protože ve válce s Icir a Icir obsadilo říši Úho. A je možné taky, že říše Úho bude brzy obsazena říší Icir a to bude poslední taky akt, který říše Úho vykoná. Uvidíme, jestli přežijou. Zdá se mi to, nebo to obsazují Icir. Tady je obrovská armáda, je to možné. A vládci džungle opět, nebo nadále přicházejí o populaci, jsou stále ve válce, stále jsou ve válce. Opy hegemony se znovu rozpadlo, tento ostrov tam prostě mír nebude. To je snad ještě zmítán větší občanskou válkou, než tady u říše Úho. Vládci džungle krvácí populaci, tam se furt bojuje?
Možná se tam bojovalo, teď už se dobojovalo, nebyl uzavřen mír s Jižní říší a války je konec, ovšem s populací pouhých 67 ušatých, to nevím, jestli bude stačit na znovu vybudování nějaké mocné civilizace, se kterou bude potřeba počítat v tomto světě. Zdá se, že se blížíme mílovými kroky do finále, zdá se, že původní říše padají a není kdo by to zastavil. Největšími aktuálními favority na vítězství jsou podle mě Jižní říše a Růžováci. Vládci džungle a říše Uho se rozpadají a oba žňáky jsme přišli. Opět hegemony opět sjednocuje pekelný ostrov a doufejme, že to vydrží víc než pár let. Na bažině už dochází ke třenicím a tam srazil někdo bleskem. Co? What? Blesky srazily starosty. Co to bylo? To byly blesky. To byly obrovské blesky a ty srazily starosty? Tam zemřeli starostové? Zdálo se mi to, nebo je to pravda, nebo co to bylo? Tady pobíhají jenom děti. Ty mi to asi moc... A děti, 92, OK. No. Elfy věku jsou to děti. Říže Uho zdá se stále žije. Přichází trošku o populaci, ale... To je možná způsobeno tady, protože tady se válčí se tu. Ano, Růžováci vyhlásili válku, nesnesli souseda na svém ostrově novidobitém a řekli dost. Vyhlašují válku, říši Uho, říše Uho tak ztrácí populaci. Růžováci jsou asi nejmocnějším. Podíváme se na, hele, mír uzavřen, Icir a říše Uho. Ok, takže říše Uho stále trošku ještě naživu. Podíváme se na stav. Nejmocnější, co se populace týče Jižní říše, Royal Momon a Opi Hegemony, ovšem vojsky vládne Royal Momon, což jsou elfové, to mě překvapuje. Už ani nevím, odkud se vzali. Čí to byla původní kolonie? Nebyli to Růžováci, kteří tady měli kolonii, která se osamostatnila a pak z toho vznikl Royal Momon? Je to možný? Je to možný? Škoda, že tu není nějaká kronika, která by nám ukazovala, z čeho vlastně vznikly. Možná pomocí kultury by se to dalo. Iatea nebo Latea. Iatea asi. Iatea. Kultura je to stejná, tak je možný. A počkej, vládci džungle mají stejnou kulturu? Nemají. OK, tak je možný, že to je stejná kultura. Každopádně vojensky jsou nejmocnější říší teďka aktuálně ve světě. Druzí jsou Růžováci. Je tu pár království, který nemají absolutně žádnou armádu. Říše Uho 47 vojáků oproti 96 Iciru, tak uvidíme, jak tohle sousedství dopadne, protože si nejsem úplně jistý a tady je mega útok. Wow, tady je obrovský útok, který se snaží skoncovat z Great Šucich, ale možná ne, oni vždycky se rozhodnou zaútočit, vypálí a pozor. Great Šucich zmizel. Great Šucich je pryč. OK, no není, tady ještě zbylo 16 lidí. No, na 15, OK, už ne. Už nezbyli. Takže Great Šucich je tomu konec a Royal Momon sjednocuje tento velký ostrov, největší v našem světě, plus obsadili i prokletý ostrov. Opravdu se z toho stává tak ta nejmocnější říše, ale jak víme z historie, i ty nejmocnější říše se časem rozpadají, nevydrží většině, takže uvidíme, kdy se rozpadne Royal Momon. Jak jsou věrné jejich vesnice? Zatím velmi věrné. Eon je nejmí, a to je právě ta prokletá vesnice na prokletém ostrově. Jižní říše je opět sjednocena. Nastává tak situace, kdy je to znovu velmi mocná síla, se kterou je počítat, ovšem vojensky nic moc, 45, válčí s Realm of the Ebonol, což je frakce, která se nachází, probůh, kde? Realm of Ebonol. To už zmizelo, ne? To už tady není. A pozor, Růžováci vyhnali říši Uho. Růžováci vyhnali říši Uho, říše Uho ztratila svou nejnovější kolonii, to bylo samozřejmě odsouzeno k zániku, tohle z toho území to nemohlo vydržet. Jižní říše dosahuje už téměř tisíce obyvatel, obrovský pokrok, obrovský ekonomický boom. A uvidíme, jak se
jak se rozhodne s tímto naložit. 1000 obyvatel za chvilku, 64 o 50% navýšení vojska. Realm of Ebonol. Dvě populace. To už je nějaká říše někde bez území asi. Zřejmě. Pozor, Jiří říše velmi odvážně založila zde na severu, úplně na severní části světa, kolonii. To si nemyslím, že je dobrý krok. To je velmi špatný krok. Ale Jiří říše si může asi dělat, co chce? Nebo minimálně může dělat, co chce, dokud jim Royal Momon neřekne, že to dělat nemůže. Takže uvidíme, podíváme se, kdo je s kým teďka aktuálně ve válce. Jižní říše není ve válce s nikým. Růžovka je ve válce téměř se všema. Růžovka je ve válce s Royal Momon. To si vzali velký sousto. A pozor! Pozor, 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 proč jsou... To bylo růžo... What? Royal Momon zabral Bažňácký ostrov a novou kolonii Růžovky? Royal Momon je tak drzí? Ti jsou drzí drzouni. Zdrzounova. To je neskutečné. Co si všechno dovolí tyhle elfové z planin, z pustin, z prérií. Tak, z prérií. To jsou elfové z prérií. Říše Uho se snaží opět nabrat síly, ale to bude velmi těžko s tak malým územím. Těžko říct, jestli někdy budou schopni dobít další vesnice. Záleží na oddanosti těch vesnic asi i Jižní říše, samozřejmě o kolonii přišla, to bylo odsouzeno k zániku okamžitě. Ve válce jsou s někým? S Royal Momon. Kdo není ve válce s Royal Momon, nech zvedne ruku, prosím. Ok, pár vás je, ale ne mnoho. Růžovka, tady bývalý peklo, Jižní říše. Ještě někdo chce jít do války? No, vypadá to, že Royal Momon má ještě nějaký cíly, 90 vojáků, snaží se zabrat ten celý ostrov pro sebe a nejspíš se jí to asi podaří. Tato říše je mocná. Tady se nám vylodily nějaké jednotky, ale to není žádná velká armáda, velká síla. Jižní říše chce dobít tento ostrov, je vedle ní, dává to smysl, může ho ovládnout, může ho udržet a může díky němu být ještě mocnější. A pravděpodobně se tak velmi rychle stane, protože ač se tady snaží momoňáci ještě o nějaký rychlý opět jako znovu zabrání, tak protože tady zbývá populace, voda to automaticky osidluje, tak to asi nebude. Ale pozor, Royal Momons má své vlastní vnitřní problémy a rozpadá se. Heora of Earth, nová frakce i Euron of Rain. Co to je Euron of Rain? To jsou elfové, to jsou lidi. Co to je zač? Jak to zjistíme? To jsou elfové. Koukám, že se nám tady rozmnožují velmi elfové. To bude zajímavé. Takže v této epizodě jsme přišli o bažiňáky. Royal Momon se snažil opravdu rozrůst a vytvořit svou velkou říši, ovšem nedaří se to. Překážek je mnoho, ztrácí populaci velmi rychle. Teďka obsadili dokonce i prokletý ostrov, který... tady jsou kostlivci všude samí. Jižní říše sem útočí, díky tomu vznikají duchové, díky tomu ten ostrov bude do háje. Mír byl uzavřen s opy hegemony, takže to je o jednu válku méně. Růžováci si drží ten svůj standard, získali, ztratili, ale furt jsou na svém. To se nedá říct o vládci džungle přišli o mnoho svých ušatých druhů a bratrů, sester, otců, matek a dětí a morčat a musí teďka znovu obsadit a vybudovat a osídlit svůj ostrov. Mají armádu docela i silnou, nejspíš se na to už nemůžou dívat a 74 vojáků, jejich populace se velmi militarizovala a chtějí tak zabrat ostatní místa, ostatní ostrovy a ukázat všem, že je potřeba s vládci počítat i nadále po té původní porážce. Jižní říše, co je tohlensto? To je Jižní říše, to je Ikir tady zabírá, co se sem cpete, to není vaše. Dobrá,
z dnešní epizody to tak bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator a my si jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.